Zrození zatracených Napsal František Krejzl, čte Leon Meternich Když hvězda padá Lež oběhne svět dřív, než si pravda stačí obout boty. Muž v kápi, stojící uprostřed veliké, spoře osvětlené chodby nasal čerstvý vzduch vanoucí z místnosti před ním pravá k němu mlčky přistoupila o hlavu vyšší žena s černými vlasy a rudou rtěnkou, oděná v rudých šatech zvýrazňujících její přednosti. Věděl, že přichází. Cítil její vůni. Zachvěl se. Na tomto světě se nacházejí města, kde kriminalita neexistuje a města, kde neznají bezpečnost. Země, nad kterými slunce nezapadá a země, nad kterými nevychází. Kontinenty, které překvapují jejich obyvatele, a kontinenty, kde se unudí i kámen u cesty. Toto je velice pestrobarevný svět, s velkým podílem černé a bílé barvy. Přesto je to svět zajímavý a to hlavně díky dějství, které nestojí, ba naopak, neustále se hýbe a rozvíjí svůj plán do mnoha směrů. Do směrů, které nejsou vždy milé a už vůbec nepříjemné. Z toho důvodu se vždy za určitý čas konají nejrůznější schůze, sjezdy a rady, které rozhodují a určují, co by se mělo řešit a co ještě počká. A nebo rady, co bychom tak asi mohli zničit a co ještě počká. Na mátkou bych mohla jmenovat schůzi nejdůležitější a to Mandalorianský koncil, který se koná jednou za 500 let – Týká se jednotlivých ras a lidé na něj nejsou moc často zváni. A to hlavně z toho důvodu, že musí na další čekat několik generací. A tamní diplomaté nemají rádi, když se musí každý koncil seznamovat s novými vyslanci lidí. Poté tu je malý mandalorianský koncil, konající se jednou za 250 let a samozřejmě rokování se konající se jednou za 20 let. Muž si prohrábl vlasy a tím si schodil kápy ze svých hustých černých vlasů. Proč mi to říkáte, paní Justýno? Já tohle všechno přece vím. Justýna se zastavila a zahledila se do očí člověka svýma krásnýma jantarovýma očima se svislými zorničkami. To je možné, milý Dériku, ale je to vaše první rokování, a pokud vím, tak vás váš předchůdce nestihl zasvětit do problematiky takto důležité schůze. Derekle Šár dravě vycenil zuby a pohled opětoval. Nehodlal mrknout ani uhnout, ale proti jejímu polopockému pohledu neměl ani šanci. Ne, sice mě nestihl zasvětit, ale já vím, co od tohoto rokování mám očekávat a také vím, co budu požadovat já. Skutečně? Odivila se s úsměvem justína. Vy nebudete nic požadovat pro svého boha, pouze pro sebe. To je zajímavé zjištění. Proč tedy poslali vás a ne někoho jiného? Derek zaskřípal zuby a stále hleděl do těch pronikavých ještěřích očí a musel uznat, že jsou překrásné, i když hrozivé. I přes popelavou pokožku byla tato žena až hříšně přitažlivá. Poslali mě, protože jsem jediný inteligentní. Imperátoris je slepý fanatik a papež zase tupec, který by se nejraději nad všemi smiloval a poslali do nebe. A ano, budu požadovat pro sebe, neboť co chci já, chtějí všichni věřící. Já mluvím ústy Boha. Justýně znovu zacukali koutky. Opravdu? Odtrhla zrak a pokračovala plynulou chůzí do síně slov. Inkvizitor pána jediného si až moc pozdě uvědomil svou chybu. Tenhle boj prohrál, neboť jen idiot mohl pronést zde na tomto místě to, co pronesl on. Všichni, co jsou tady, budou přece mluvit za své bohy. A všichni své bohy slyší stejně jako on. Derek došel do kulaté síně s otevřeným stropem a spatřil noční oblohu bez jediného mráčku. V kruhu podél stěn se nacházelo 21 křesel, vždy a pouze pro jednoho senešala od každého boha. Žádný ze zástupců bohů neměl větší hlas nebo vůli při jednání než jiný, ale každé sezení byl zvolen předsedajícím jeden senešal, který měl právo zahájit a ukončit debatu. Tohle všechno Derek věděl. Přesto na něj udělala tato zdobená síň určitý dojem. Připadal si najednou tak nějak malý a bezvýznamný. Každý si stoupil na jeden konec místnosti. Zatímco Derek sledoval výzdobu a zpracování otevřené síně, polopotka se za ujetím sledovala jeho. V tom začalo pršet a Justína nad sebe máchla, čímž vytvořila jakýsi neviditelný deštník. Poté se otočila směrem ke vstupním dveřím. Derek se znechuceně podíval na nebe bez mráčku. Co to má znamenat? Do místnosti vešla velmi vysoká lidská žena, v elegantním bílo-modře pruhovaném dámském kostýmku, velice širokým pruhovaným kloboukem a vycházkovou hůlkou. Žena byla až nezdravě vyhublá a bledá, s výraznými kruhy pod očima, které se dají nalézt u lidí trpícím nedostatkem spánku. Justína se ze usmála, a lehce se uklonila. Vrchní generální inkvizitore Deriku Lešáre, dovolte, abych vám představila Senešala bohyně Vod, Išri Hestary. Vysoká žena se usmála na Justínu a poté se otočila na Derika. Těší mě, že se konečně poznáváme. Žena měla velice příjemné vystupování a byla skoro o tři hlavy vyšší než samotný Derik, a to nepatřil mezi malé lidi. Jak k ní přicházel, všiml si tenkých pramínků vody stékajících jí po klobouku. Mrzí mě, že při naší první schůzi musí pršet, řekl a natáhl se pro ruku dámy, aby ji políbil. Ano, to mne také mrzí, ale bohužel. Nedořekla to, nebo ti mezi nohama prošel další se nešel. Protože to již dělá sama. Je to dešťová dáma, tak kamkoliv přijde, tak prší, na no to mě fakt sere. Řekl hrubě nově příchozí muž, který prošel mezi nohama, aniž by se musel ohnout. Derek se podíval dolů a spatřil lidského muže o velikosti urna. Jenže tenhle měl ještě k tomu hrb a tak byl snad i menší. A vy jste? Zeptal se Derek. Na místo človíčka promluvila vysoká dáma. Tento skrček je Udin Zvorn. Se nešel bohyně země, Glébe. Usmála se na skrčka. Kolem mě sice prší, ale aspoň nejsem schrbená. Mm, ty vlastně musíš vypadat jako tvoje bohyně. Já zapomněla. Udin na išri vyplázl jazyk a otočil se na Derika. Z té dámičky si nic nedělejte. Ona jen tak, protože je země úplně vlhká. Obešel ho a pokračoval ke svému křeslu, následován dešťovou dámou. Inkvizitor pána jediného zalapal po dechu a zamyslel se. Tohle, že mají být ti svatí válečníci. Jedni z nejmocnějších bytostí na světě. Tohle přece nebylo úplně normální. Vždyť se zatím chovají jako děti. Jako by jim tahle schůze byla úplně ukradená. Náhnul se k Justýně neměli by se chovat trošku více na úrovni? Nevím, ale vám to přijde normální. Justína se pousmála a otočila se na Derika. Mně to přijde v pořádku. Mám 42 bratrů, takže mě chování vás lidí nemůže rozhodit. Ale tohle mají být cenešalové, zástupci Bohu. Řekl a ukázal směrem, kterým odcházeli stále se hádající Udin a Išry. Moje řeč. Ozval se nový hlas a před nimi se schodby vynořila postava tvořená z kouře a oděná v mnoha metrech černého hedvábí. Bedhrain. Měl velice hluboký hlas se špetkou tajemna. Mohli by se chovat trošku na úrovni. Výraz jako by okamžitě skameněl a schladl. Chtěla něco říci, ale bedhrajný zvednutím ruky umlčel a podíval se přímo na Derika, až měl inkvizitor pocit, že mu pouštní tvor hledí na duši. I když neměl ponětí, kam se vlastně dívá. Jmenuji se Abrasi Mošu Stévisu a vy budete slavný Déry Klešár. Jsem šťasten, že vás poznávám a že sdílíme stejné názory. Dvěma prsty se dotkl čela, nosu a místa, kde by měly být trty. Věřím, že si budeme rozumět. Aniž by čekal na odpověď, rozevřel dešník, oba obešel a sedl si na své nedaleké křesla. Nikdo se s ním očividně nechtěl moc bavit. Kdo to byl? Zeptal se Derek a nespouštěl z bedhry na oči. Justína se postavila vedle něho a složila ruce na To je nejvyšší generální inkvizitor restovi padlé inkvizice, Derek se na ní strhnutím otočil. On? Naši špehové ho popsali úplně jinak. A měl to být člověk. Vaši špehové se očividně mílí. Zašeptala Justína a ukázala na kaluž, která se začala kvůli dešti tvořit. Máme tu dalšího. Tohohle představovat asi nemusím, že? Z kaluže na zemi se vynořil postarší muž, který vypadal jako utonulý. Byl oděn ve dlouhém starém pršiplášti zakrývajícím celé tělo a rybářskou čapkou na hlavě, hluboko zaraženou do obličeje. V pravé ruce svíral lucernu s uzavřenými okenicemi. Muž se rozhlédl, aby z jediného slova se odebral na svoje křeslo. Valamis, přezdívaný vodník, lustův se nešel. Promluvil Derek a přivřel oči, neboť se na ně vodník při vyslovení svého jména otočil, i když je nemohl slyšet. Vodník doplna rozevřel oči a zahleděl se na oba inkvizitory, až museli uhnout pohledem a otočit se jinam. Ten má pohled, že by s ním mohl vraždit, poznamenal Derek. Justýna zakroutila hlavou. No, on s ním ale vraždí. Dokonce se nás i pokusil zabít, ale zde na tomto místě jsme chráněni proti schopnostem jiných senešalů. Jo, oh. vydechl inkvizitor a utřel si pod čela. Tohle skutečně nebude normální schůze, na jaké je zvyklý z církve. Bedhrain a brasy se nahnul k vodníkovi. Rád tě zase vidím. Doufám, že máš lepší náladu než za posledních 200 let. Valamis se na něj podíval a do široka rozevřel oči. Zabiju tě! Zachruptěl a jeho hlas se nesl otevřenou síní tak, až se všichni otočili jejich směrem. Tak asi ne. Dodal Bedhrain a narovnal se ve svém křesle. Ukradnete sto zlatých a jste malý zlodíček. Ukradnete sta tisíc a víc a jste buď hrdina nebo vláda. Celá síň byla naplněna šumem a tichou diskuzí s občasným vyjeknutím v souhlasu nebo nesouhlasu. Všichni se bavili s každým a každý s nikým. Ale všichni stáli v dešti, jenže pouze Derek byl zmoklý jako slepice. Bylo celkem zajímavé sledovat všechny ty tvory, jak se mezi sebou baví, vyjednávají, souhlasně nesouhlasí a dohadují se o věcech, které absolutně nesouvisely s tím, kvůli čemu sem dorazili. Někteří tu byli prvně a jiní byli na každé takovéhle schůzi, neboť ostatním senešalům od jejich boha se sem nechtělo. Derek se podíval na svoje promočené křeslo a poté na smějící se dešťovou dámu. Stále si opakoval, že ona za to nemůže. Ale až nadejde konečné řešení a Bůh si bude vybírat, kdo zůstane a kdo nezůstane naživu, tak ona to rozhodně nebude. Posadil se až to čvachtlo. Všechna křesla, kromě jednoho, byla obsazena nejrůznějšími tvory, kteří se mu hnusili. Bohužel jediný, s kým si rozuměl a souhlasil, byl odresta. A to byl v jeho funkci značný problém. Pomalu se rozhlížel po těch tvorech. Byli tu lidé, krulové, urni, bedhrajni, něco, co nedokázal zařadit, morot, sem tam nějaký myt a samozřejmě polopot. Celkem za to patřil v síle mezi ty nejslabší a toho značně vyvádělo z Moc často se nestávalo, aby byl v jedné místnosti sám stolika nepřáteli jeho víry. Jeho zrak se zastavil na mladé, překrásné dívce ve zlatých šatech s tak desetiletým chlapcem s jasnými příznaky lepry sedícími na klíně. S úsměvem a kývnutím ji pozdravil. Když se na něj chlapeček podíval, pozdravil stejně vlídně i jeho. Nemohl si dovolit ho ignorovat nebo být na něj hrubý. Pokud nechtěl mít v životě opravdu, ale opravdu velikou smůlu. Viděl, jak chlapeček zamával na vodníka a vodník mu s úsměvem zamávání oplatil. Takže se mytové mají mezi sebou rádi, ale ostatní nesnáší? Prohnalo se mu hlavou. Nynější předseda v černém rouchu skápí a tváří ukrytou za magickou clonou se postavil a dal všem znamení, aby se uklidnili. Nebudeme nadále čekat na posledního opozdilce, zahajují tento sjest mocností. Derek zbystřil. Zdálo se mu, že onen hlas poznává, ale nebyl si tím úplně jistý, dokud neuvidí obličej. Bohužel to vypadalo, že předseda žádný nemá. Škoda. Docela by se hodilo, aby církev znala Senešala pána chaosu. Když síň neutichla, předseda pokračoval. Všichni víte, proč tu jsme. Jsme tu kvůli problému, který nese jméno bratrstvo padlých duší. Síň utichla a se zaujetím se otočila na předsedu. Proč si myslíš, že nás taková nanicovatá skupina má zajímat? Promluvila žena v bílém s hustými černými vlasy. Derek ani její církev bohužel neznal. Předseda zakroutil hlavou. Nejde přímo o tu skupinu, ta nás nemusí zajímat. Jak nemusí zajímat? Ohrožuje přeci všechny z nás. Zařval tentokrát Derek a celá síň propukla ve hřmotný smích. Inkvizitor celý zrudl a až teď si uvědomil, že stojí. A tak se posadil. Popravdě, zástupce pána jediného, oni nás nemohou nijak ohrozit. To, že ohrožují vás, Nás nemusí zajímat, řekl směrem k Derikovi předseda a pokračoval k celému sálu. Jak jsem řekl, skupina jako taková nás nemusí zajímat. Co nás však zajímat musí, jsou cíle svaté a její zapletení se skokany. Tohle se řešit musí. Musíme vyřešit jejich chování a proč tomu tak je. Chlapeček se přihlásil, ale mluvila dívenka. Tak proč nezničíme její víru? Předseda naklonil hlavu. Tohle si nemyslela vážně, že ne? To řekl on a ukázala na chlapečka, který to oplatil. Tak vážně, jsme přece lidi. Takové urážky si vyprošuji. Ozvalo se hned z několika míst. Pardon. Tak jsem to nemyslel. To mi jen tak uklouzlo. Omlouval se předseda a přehlédl muže, jenž vstoupil do dveří. Jak můžete probírat moji bohyni bez jejího senešala? Ozval se pevný vojenský hlas od dveří a všichni se tím směrem otočili. Stál tam senešal svaté, v plné zbroji, rozkročmo a s rukama za zády. To je značně nevychované. Přišel si pozdě, Ruste, promluvila Išry. Proto jsme začali bez tebe, ale on nic si zatím nepřišel. Veličina jen letmo přejel pohledem a udělal krok do deště, čímž odhalil, že s ním přichází ještě další muž s balíkem v ruce. Kdo je ten muž? A co to nese? Zařval předseda. Ty víš, že se může vstoupit jen jeden se nešel od Boha, a tohle ještě k tomu není senešal. Je to jen obyčejný člověk. Pěšák, ty jsi úmyslně porušil pravidla, ty jsi... Drž hubu, okřikl Horůst. Vy a vaše pravidla jsou mi úplně uprdele. Vy nechápete, že ač uděláte, co uděláte. Bohyně je okrok před vámi. Já a ani mé bratrstvo se nebudeme řídit nějakými podělanými pravidly méněcených senešalů. Bez tak tady všichni chcípnete. Přítomní se na sebe podívali, ale promluvil pouze restův se Senešal. A jak bys to chtěl udělat? Na tomto místě ti tvoje triky nepomohou. Nemůžeš nás zabít. A pokud v tom balíku máš fialový krystal, tak si nás opravdu silně podcenil. Rustovi se na tváři objevil velice nepěkný úsměv, až některým zatuhlo. Vy jste jen cvičný terč. Skutečný cíl je tribunál. Předseda stuhl a zvedl ruce. Co si myslíš? Myslíš si, že tě po takovýchto výruškách necháme odejít? Abych pravdu řekl, tak se vás nebojím. Mě chrání bohyně, když to vašim bohům jste uprdele. Že je to tak, Deriku. Nejsi nějak mokrý. Podíval se na svoji suchou zbroj a na všudy přítomný déšť. Když se nedočkal odpovědi, pokračoval. Víte, bratrstvo hledá, zkoumá a využívá. Hlavně využívá. Třeba techniku. Znáte mágy podstaty. Řekl a hlasitě se rozesmál. Všichni se nejprve podívali na veličinu a hned poté na muže s balíkem za jeho zády. První vyskočil na nohy urn, pomalovaný válečnými barvami. Neuvěřitelnou rychlostí tasil svůj obouruční meč a přesekl Veličinu. Jenže ten se jen zavlnil, jako by byl odrazem ve vodní hladině a rozesmál se. Co to je? Zařval urn a zautočil na muže za Veličinou, který se hned po zásahu rozpadl v písek. Všichni se zvedli na nohy. Urn sáhl po balíčku a pomalu ho rozvázal. Bylo v něm devatenáct platinových náhrobních deset jejich jmény a jakýsi disk. Nemůžete mě zasáhnout, protože tu nejsem. Našel jsem takový krásný Ludvigův přístroj, který může moji podobu přenést kamkoliv, kde se nachází tento disk. Sice se nemohu ničeho dotknout, ale mohu sledovat i vaše ksichty. Sledovat, jak umíráte. Doufám, že se vám ty plakety líbí. Lepší už stejně asi nedostanete. Co to děláš? Zařval Derek a všiml si, že se z nebe snáší jakýsi popel. Jenže i když všude pršelo, nebyl vlhký a ani nebyl vázaný na déšť. Veličina se rozesmál, až se začal dávit. A dost! Nikdo si ze mě nebude dělat prdel! Zařval urn, rozdrtil disk a obraz růsta se rozplynul. Morot sledoval prach pomalu se snášející z oblohy a jeho podvědomí procházelo všechny znalosti a vzpomínky morotů. A pak mu to bylo věveno. Světlo a zánik, řekl a všichni se na něj podívali s hrůzou v očích. To je nebeské dělo. Oblohu náhle protěl paprsek čisté energie, a zasáhl cíl. Daniel spokojeně mlaskl. No, musím říct, že vy tady v tribunálu dobře víte, co se dává do dobrého piva. Mágové přisvědčili. Oni to taky věděli. Proto pili gin s tonikem. Derek pomalu otevřel oči a zahleděl se na překrásně modrou oblou. Všude kolem něho se vznášel prach a už nepršelo. Dům, ve kterém se nacházeli, zmizel. Prostě, jako by se vypařil. Bolestivě zasténal. Použil všechno, co znal a přesto tady teď ležel na zemi takřka polomrtvý. Tohle nemohl přežít a přesto tu teď ležel v kamení a obalený popelem. Poslední, co si pamatoval, bylo, že ho zachránil předseda svojí magií. Podíval se bokem a spatřil si nad dára, kterému spadla kapuce a tím odkryla obličej. Já to tušil, zamumlal Derek. Synad dár zrovna pomáhal jinému Senešalovi vyhrabat se strosek. Ten jiný byl onen morod, který identifikoval útok. Derek zasyčil bolestí a podíval se na svoje těžce poničené nohy. Tak proto jen ležel a nemohl se pořádně pohnout. Chtěl se začít léčit aurou, ale neměl už žádnou sílu. Podíval se na druhou stranu a spatřil jakousi černou kupoli tvořenou z chaosia. Kupole najednou povolila a roztekla se směrem do dlaně muže ukrývajícího se uvnitř, kde vytvořila ingot chaosia. Udin Zvorn si vložil ingot do kabely a rozhlédl se hledají svojí přítelkyně Išry. Derek jen zakroutil nevěřícně hlavou. Tak tohle byl dar od Glébe, bohyně země, vláda nad kovem, nebo možná nad všemi kovy a minerály. Každopádně podle velkého množství zvedajících se postav pochopil, že to převážná většina přežila a upřímně si nebyl jistý, jestli je to dobře nebo špatně. Tohle jsme zvládli. Zasičel Derek a držel se za potrhané nohy. Morot se na něj podíval. Ne, nezvládli. Tohle bylo jen zaměřování. Derek vytřeštil oči a zahleděl se na nebe. Všechno v ocelové místnosti plné trubek a drátů syčelo, pískalo, vřeštělo a podivně svítilo. Do toho hrála stále dokola tatáž skladba, která se neustále s každým opakováním zkracovala. Tohle všechno dohánělo Rusta k šílenství, ale musel tu zůstat a dokončit, co začal. Obešel jakési zábradlí ohraničující energetické pole. co je s tou energií? Chceš, aby nám utekli, Foro? Fávul se zvedl od rozebraného panelu a podíval se na veličinu. Na obličeji měl snad všechna sklíčka do pašerákova okuláru. Přesto vypadal velice zmateně. Energie se mezi krystaly neustále přemístuje. Jako by se schovávala. Co to plácáš? Foroš Trumple se zahleděl na panel. Je to divné, Jakoby si to energii šetřilo. Po každé, když zadám výstřel, tak se nastavení změní když pořádně ani nechápu, jak ta věc funguje. U svaté, tohle je úplně jiná liga. Veličina natáhl prst směrem k Fávulovi. Říkám ti, vystřel nebo já vystřelím tebe. Hned! Zařval a Foro jen tiše přikývl a znovu se sehnul do přístroje, kde začal přemysťovat krystaly. A udělej něco s těmi světly, dohaní mě k šílenství. Buď jedno nebo druhé, Ocekl Fávol. Veličina si promasíroval klouby na rukou. Tohle už začínalo vypadat špatně. Chtěl se jim vysmát, ale ten blbý urn zničil disk a teď se ještě k tomu stroj rozbil. Měl tady jednoho z nejlepších Fávolů a ten věděl úplné hovno. Jenže co teď? Co tady? Ty výbušniny si připravil. Až budeme odcházet, tak to tady zničíme. Fávul přikývl, ale zrak od stroje nezvedl. Doufám, že ty výbušniny budou účinkovat. Budou, odpověděl Foro stále semarně hrabající ve stroji. Tak už vystřelíš. Počkat, asi už to mám. Za nepatrný okamžik to bude. Řekl se skutečným nadšením Fávul a očividně zrychlil své úsilí. Aspoň, že si vypnul tu hudbu. Fávul se pruce narovnal a podíval se na Rusta. Jakou hudbu? Já nic nevypínal. V tom se ozval pravidelný hluboký zvuk. Jakési rány a pohyb velké masy železa. Veličina se otočil na dveře, od kterých se ozýval řev desítek jeho lidí. Byl to řev strašlivě umírajících lidí. No dělej to, já to jdu proskoumat. Sáhl na kámen u dveří a dveře se otevřely. Ve stejnou chvíli ho kolem pasu sevřeli mechanické kleště technického golema. Stroj ho zvedl a švihl s ním o zeď. Veličina se těžce sesunul k zemi. Okamžitě zvedl ruku, ze kterému mu vyletěl písek, který zadřel ve stroji vše, co zadřít šlo, a tak golem jen zapraskal a zhroutil se k zemi. Rusce ani nestihlo rozhlédnout a ze stropu spadla další koule a hned na to dalších pět. Padali jedna za druhou, dokud nenaplnili celou chodbu tak, aby se mohli stále volně hýbat. Z každé koule se samozřejmě složil golem plný pístů, trubek a ozubených kol. A z celého kolosu všude si čela pára. Kde si v základně Dante uslyšel řev? Okamžitě se přesunul ke kovovým dveřím, ale ty se mu z nepochopitelných důvodů nepovedlo otevřít. Někde by tu měl být druhý úlomek Mirilu, jenže s ním se stejně jako s pánem nedokázal spojit. Nechápal, jak je to možné. Tohle se mu ještě nestalo. V tom se dveře otevřely a jeho zahltila krvavě rudá záře. Použil veškerou svoji moc, aby se otrhl a útok opětoval. Moc stočil a jako slunce udeřil do rudé energie, dokud ji nespálil. Jenže ona energie začala prosakovat skrze zdi, podlahu i strop. Dokonce začala prosakovat i skrze jeho hmotné tělo. Jak bylo tohle možné? Tohle přece nemohlo jít. Kdo si? Kdo to útočí? Zařval tak, aby ho bylo slyšet na všech úrovních bytí. Já? Já jsem dcera a veledílo mého mistra Ludviga van Hazela. Co jste zač? Zařval růst. Otočil dlaně a celou chodbu naplnil poletující písek, který se tu zjevil od nikud. Všechny koule, jakmile dopadly na zem a rozložily se do útočného postavení, okamžitě skončily zadřené. Dante, kde sakra jsi? Dante, kde jsi? Veličina se otočil k místnosti, kde nechal Fora o samotě. Měl divný pocit, že pokud se jim nepodaří vystřelit okamžitě, tak už si nevystřelí. Foro, pohni s tím, dělej! Zařval, co musíli stačili, aby ho bylo přes kovové dveře slyšet. Dveře musel nejspíš zavřít a nebo se zavřeli sami. To nevěděl. Každopádně kámen, kterým se otevírali, teď svítil červeně. Krvavě červeně. A toho, jak si děsilo, i když nevěděl proč. Měl pocit, že se mu plán drolí mezi rukama. Co si proletilo pískem a zasáhlo veličinu do hrudi, až zalapal podechu. Podíval se dolů a spatřil pomalu se rozpadající Danteho tělo. Někdo porazil jeho úlomek. Podíval se před sebe a spatřil, jak jeho pískem pomalu prochází rudě oděná dívka. Ne, nebyla rudě oděná. Ona byla celá rudá. Každá její část, každý vlas, každý centimetr kůže byl rudý jako krev. Dívka se zastavila asi tři sáhy před veličinou a podívala se přímo na něho. Budete vyhlazeni. Stačilo mu podívat se do temně černých očí, aby věděl jednu věc. Kdyby vás Morod chtěl najít, nebude vás hledat všude. Půjde se podívat na jedno jediné místo, a to tam, kde se budete ukrývat. Foroštrumple utřel pot a otočil se na zavřené dveře, spoza kterých se ozývaly nejrůznější zvuky. Rozhodně by je neklasifikoval jako dobré nebo příjemné. Vrátil svoji pozornost k panelu a posunul poslední krystal tak, aby zrušil tu podivnou pojistku. Zavřel panel. Narovnal se a pohnul rukou, aby stiskl onen krystal, který sloužil k výstřelu. Jenže se mu cosi, co vypadalo jako chapadlo, omotalo kolem ruky. Foro vytřeštěl oči. Druhé chapadlo vystřelilo odnikud a omotalo se mu kolem krku. Okamžitě sáhl do sumky, kterou měl u pasu a vytáhl jakousi tyčku, kterou k chapadlu přiložil. To se celé zatřáslo a rozpadlo se v prach. Druhé, svírající jeho ruku sebou pruce trhlo a stáhlo se do jakési prostorové trhliny i spolu s jeho rukou, kterou mu škubnutím utrhlo. Fávul zavrávoral a podíval se na pahýl pod ramenem, ze kterého mu příštila krev. Zbledl a chytil se zábradlí kolem energetického pole. Bylo mu to jasné. Teď nebo nikdy a rozběhl se k panelu, aby vystřelil. Mezitím jeho rameno obrůstala jakási bílá hmota, kterou produkovalo jeho tělo a ruka jako by mu dorůstala. Znovu se otevřela ona trhlina, ze které vyskočila podivně zbarvená bytost připomínající kočkovitou šelmu. Nebo spíš kočku v lidské podobě. Jen co dopadla na zem, okamžitě se odrazila směrem k fábulovi. Foro na nic nečekal. Ukazováčkem okamžitě uchopil jakýsi kroužek v rukávu a pruce s ním trhnul. Zlatánice přetrhla a kočičí bytost ve skoku zemřela. Mrtvá dopadla na zábradlí, přes které se přehoupla a zmizela v energetickém poli, kde ji ona podivná energie úplně rozložila. Foro se už klíbl. Tohle na mě použila jedna nekromanská svině! Zařval směrem k bytosti. Napřáhl ruku s tím, že zmáčkne tlačítko, ale znovu odnikud vystřelilo chapadlo, které se mu omotalo kolem hrudi a vtáhlo ho do jiné sféry. Veličina dopadl na zem pod zničujícím útokem rudé energie. Okamžitě natáhl ruku a kolem jeho těla se udělala jakási bariéra bronzové barvy. Co si zač? Procedil skrze zuby. Rudá energie se sformovala v mladou dívku. Tá natáhla ruku, ze které jí vyjel hrot. Růst se usmál. Má milá, právě si prohrála. A toto ještě nevíš. Na nic nečekal, vyskočil na nohy, tasil meč a zautočil. Několika rychlými výpady doprovázenými neustálou změnou aur vyvedl dívku z rovnováhy a ta zavrávor. Mám trošku víc praxe. Kopl dívku do hrudi a ta tvrdě dopadla na zem. Byla nehmotná, tudíž na ní neměly mít fyzické útoky žádný efekt. Přesto jí kopanec bolestivě zasáhl a vysálí velkou část cíly. Ze země kolem ní vyletěly dva řetězy a každý spoutal jednu ruku. Řetězy se rozzářely bronzovou barvou a začal jí ocávat veškerou zbylou sílu tak rychle, že jen nevěřícně otevřela ústa. Veličina zvedl meč nad její hlavu a pruce švihl. Toto nebylo její tělo. Ve skutečnosti tu ani nebyla. Jen přenášela svoje vědomí a moc do tohoto světa. Přesto moc dobře věděla, že tento sek je její poslední. Nepřítel byl skutečný, se nešel boha spoutání, a hrubě ho v síle podcenila. Ostří meče protělo vzduch. V tom rychlém pohybu se však zastavilo, jako by se zaseklo do skály. Vybrat se dopadu ucítil až v hlavě a nebýt jeho schopností, popraskali by mu snad všechny kosti v paži. Kdo mohl zastavit meče z Mandaloria? Kdo s ním vůbec mohl skřížit zbraně, aniž by se zachvěl? Kdo se sem mohl dostat, aniž by ho zaznamenal? Před růstem stála obrovská, mohutná, neskutečná postava válečníka s temným pohledem a ještě temnějším úšklepkem. Harbiorny. Vydechl růst. Obrovská krůlova ruka ho chytla pod krkem a tak veličina zareagoval rychlým bodnutím do odkryté hrudi. Jeho meč se však okamžitě při kontaktu s kůží zlomil, jako by to bylo jen stéblo trávy. Hned na to dostal takovou hlavičku, až mu helmice ze stejného materiálu jako meč praskla a s ní praskla i lepka. Veličina společně s krví vydávil i několik zubů. Jeho nos v tu chvíli přestal existovat. Ruka, která ho držela za krk, ho zahodila jako nějakou loutku. Velice tvrdě dopadl na stěnu a toužebně se podíval chodbou směrem ke kovovým dveřím, za kterými byl ovládací pult nebeského děla. Byl od něj vzdálený tak třicet sáhů. Poté se podíval směrem, kde stál Har. V tu samou chvíli, kdy obr zasunul meč do pochvy a rozběhl se. Veličina se odstrčil od stěny a vytáhl vějíř z chaosia, který se rozevřel do kruhu jako menší štít a vší silou se zapřel. Ta rána byla strašlivá. Štít se navzdory materiálu rozvibroval a celé jeho tělo se zatřáslo. Kosti v jeho ruce se po předchozím úderu úplně rozdrtily. On přeletl chodbu a vyrazil ocelové dveře do místnosti s pultem. V místnosti však už foro nebyl. Veličina vyplivl krev. Měl rozdrcenou ruku, pánev, několik žeber a těžce poškozené orgány. Bolestivě se otočil na bok, schodil ze sebe střepy chaosového štítu a podíval se na ovládací panel, který byl od něj sotva na natažení ruky. Hej! Zařval Har, až celá chodba zadunila. To neuděláš! Víš, co se s tebou stane! Růst využil poslední zbytky svých sil a pomocí aury se zvedl ze země. Nasrad! Vychrchlal ze sebe skrze zničenou čelist. Natáhl zdravou ruku a stiskl tlačítko. Hned na to sáhl do zbroje a aurou zapálil babylonskou svíci. Jeho tělo se rozhmotnilo a začalo cestovat silou hvězd. Co si ho však uchopilo, stáhlo zpět a pruce s ním praštilo o stěnu. Jediné, co vnímal, byl rozmazaný výjev Hara, stojícího nad energetickým polem. Har se na něj podíval. Ty sráči! Procedil skrze zuby. Promiň Ludvigu, ale jinou možnost nemám. Zašeptal a skočil do energetického pole. Jakmile Harovo tělo zmizelo ve víru kumulující se energie, čas kolem jako by se zastavil. Vše bylo tak nějak zpomalené a rozmazané. Celá základna se začala podivně nafukovat a bopnat. Vedle polomrtvé veličiny se objevily dva tvorové tvoření z energie. Matrilbírium a Dante popadli svého pána a okamžitě s ním zmizeli. V tu samou chvíli, kdy se celá základna vypařila v neuvěřitelné explozi. Satelit na oběžné dráze zvaný Nebeské dělo, který přišel o svoji kotvu a jediný zdroj energie začal prudce klesat. Nejprve pomalu, ale s každou vteřinou zrychloval, dokud neprošel atmosférou a nezřítil se na obrovskou modrou plochu Spašského oceánu. Pád tohoto objektu viděli všechny mocnosti a národy nacházející se v těchto vodách. A závod o nalezení zbraně všech zbraní mohl začít. Všichni věděli, že kdyby to měli, už by nemuseli žádnou smlouvu podepisovat. Všichni by museli podepisovat jejich smlouvy. Malkram se už dlouho zabýval myšlenkou, že všechno, co se děje, má nějaký důvod. Snad s výjimkou fotbalu. Foroštrumple se objevil v podivně barevném světě. Tráva byla modrá, půda tyrkysová a obloha růžová. Všude poletovaly zlaté vločky a vzduch měl sladkou příchuť. Zmateně se rozhlédl. Vše kolem něho neustále měnilo svoji barvu, až z toho slzely oči. Co? Co to je? Zařval a rozpřáhl ruce. Co se to děje? Všiml si, že stojí na jakémsi útesu několik kilometrů nad hladinou oceánu. Jenže tento oceán měl zelenkavou perleťovou barvu a nad ním poskakovali tvorové, které nikdy neviděl. Dopustil se zločinu lidský červé. Za to budeš pikat zahřměl strašlivý, přesto v určitém aspektu melodický hlas. Foro se za hlasem otočil a zůstal ochromeně stát. Z hlubin pod útesem se začala vynořovat strašlivá bytost s mnoha stovkami gigantických chapadel a hlavou jako hvězda. Několik očí zářilo jako diamanty, až se zdálo, že lámou samotnou realitu. Hvězdicovitý věnec kolem jeho hlavy zářil jako zlaté slunce a jeho tělo hrálo všemi barvami duhy. Diamant! Vydechl fávul a udělal několik kroků dozadu. Jsem v astrální rovině! Bytost se hřmotně přesto překrásně zasmála. Jsi, jsi v mé říši. A zde také zůstaneš. Fávol pevně stiskl zuby a sáhl do svého oděvu, odkud vytáhl podivně světelkující meč, který vypadal, jako by byl složený z tisíce dílů. Každý díl obsahoval nějakou mocnou runu ze všech existujících sfér moci. Vybral si špatného soupeře obludo. Já nejsem jen tak někdo. Já jsem vrchní fávul svaté bohyně. A jako takového mě obdařila zbraní, která má moc zničit každého. Moc si o sobě myslíš, člo. Foro nečekal, až dopoví. Švihl mečem, který se rozložil a natáhl do neuvěřitelných dálek jako byč. Mezi každým dílem bylo jakési pole, které vše drželo tak, aby se zbraně nerozpadla a chovala se tak, jak si uživatel žádá. Gigantický diamant zareagoval na svoji velikost až neuvěřitelně rychle. Několika chapadly vystřelil vpřed, aby švih byče zastavil, ale ničím ovládané kusy zbraně se kolem nich omotaly a zasáhly i samotné monstrum. Meč musel být dlouhý při nejmenším míli a přesto se pohyboval naprosto precizně. Vládce astrální roviny zařval, jak mu zbraň přesekla omotaná chapadla a rozřízla velkou část těla. Ven se vyvalila lavina zlatostříbrné krve. Foro zaklonil hlavu a šíleně se rozesmál. Následkem toho přehlédl další monstrózní chapadlo útočící zezadu. Strašlivá rána ho měla zarazit do země jako hřebík, ale namísto toho se chapadlo hned po střetnutí s fávulovým tělem rozprsklo. Forovo tělo i okolí pokryla odporně lepkavá hmota. Fávul si instinktivně přejel po rukávu, pod kterým měl četné filingály. Magické tetování okamžitě uchopil šest kroužků v rukávu a zatáhl. Tím vytáhl šest zlatých nití, které se po maximálním napnutí přetrhly. Diamantovo obří tělo se prohnulo dozadu, ale zůstal vyset na útesu. I hned zaútočilo několika obřími chapadly a zároveň vyplivl jakousi žíravinu. Meč jako je hlasnití okamžitě projel všemi chapadly a sešel k sobě. Hned na to je roztrhal na kusy. Foro hodil na zem jakýsi granát naplněný prachem z magnetické rudy. Nejlepší mu kovu proti jakékoliv magii. Prach se po výbuchu rozprostřel po okolí. Zneškodnil žíravou mlhu mířící na něj a začal ničit vše astrálního v okolí. Vytvořil jakousi magnetickou zónu v okolí několika stovek metrů. Prach ulpěl i na obrovy, kterým se začal prožírat a rozpouštět ho. Jako když slimáka posypete solí. Foros se skoro dávil smíchy. Jak se ti líbí pozdrav z Magirianu? Meč se mezi tím vrátil a složil do normální velikosti. Celý stříbrno-modře zářil a pulzoval. Diamant vzplál jako rodící se slunce. Zničím tě, i kdybych měl zničit astrál, ty malá stvůro. Foros nejistěl. Tohle byl vzdálený příbuzný regenta i když bez jakýchkoliv bojových zkušeností a s moci, kterou sám neznal nebo ti nemusel nikdy použít. Přesto to byla bytost na úrovni pána Karuky. To neuděláš! Nevěřím! Planoucí diamant na něj upřel všechny svoje oči. Miloval svoji říši a všichni milovali jeho. Jenže pokud uteče, tak čím bude? On byl přece pánem Astrálu. On vyhraje. I kdyby měl přijít o všechno. Počkej, můj pane, já se o něj postarám. Okolím zazněl melodický dívčí hlas a nedaleko nich dopadla na nohy mladá dívka, která vzhledem i oblečením připomínala mága ohně. A ty jsi Už toho měl dost. Musel se o tu dostat, ale nevěděl jak. Spoléhal, že se pro něj Veličina vydá. On byl přece nejdůležitější článek všech projektů Bratrstva padlých duší. Nemohl ho tady nechat jen tak chcípnout. Dívka si uhladila hábit a ze široka se usmála. Promiňte za zdržení, ale dávali jsme si s harem kámen nůžky, kdo se kam vydá. Mé jméno je Nel. Víc vědět nepotřebuješ. Mlaskla a spojila palec s ukazováčkem do kroužku, přes který se na Fávula podívala. A teď budu zlá. Fávul znovu švihl mečem, který se rozpojil a vystřelil směrem k ženě. Nel jen tak tak uhnula. Kolem její hlavy prolétávaly kusy meče spojené energií a tak si ho mohla lépe prohlédnout. Na jejím obličeji se objevilo zděšení. To je oj. Kvasimova zbraň, ty máš jeden z našich třinácti symbolů? Foro okamžitě zbledl, když si uvědomil, o kterou Nel se jedná. Nel natáhla ruku a na několika stovkách míst prostřílela fávula něčím, co vypadalo jako když dělo nabijete kamením. Hned na to musela uskočit před útočícím mečem. Jenže byla pomalá a taký meč rozřízl ruku. Foro dopadl na zem a pustil jílec runového meče, který se okamžitě začal skládat. Poté se nechápavě podíval na svoje tělo, které vypadalo, jako by vedle něho vybuchl granát. Jen natáhla ruku. Zamumlal a zahleděl se na nebe. Nedokázal se ani pohnout. Sotva oddechoval a z jeho roztrhaného těla pomalu vyprchával život. Nel k němu pomalu došla a z ruky jí zvolna kapala krev. Když zjistila, že pro ní už není hrozbou, zvedla zrak a podívala se na obra. Jsi v pořádku, můj pane? Diamant jen přikývl a pozvolna se začal nořit do hlubiny. Kde se rozhodl odpočívat a přemýšlet nad tím, jak se svět mění. Měl by se začít učit bojovat. Nelhabstrajch se sehnula nad fora a lehce se usmála. Pokusila se uchopit meč, který kdysi patřil Fideorolu Kvasimovi, ale ten se jí v ruce rozpadl a zmizel. Pevně se vřela rty. Jak daleko chcete ještě zajít? Promluvila na umírajícího fávula, ale ten se jen z posledních sil chrochtavě zasmál. Vydechl naposled a rozpadl se v prach. Je to marné, je uživatelem černé léze. Promluvil silný hlas za jejími zády. Do toho už nemůžeme dál zasahovat. Já vím, zašeptala Nel. Kdyby to bylo ve sféře Gai, tak bychom nemohli udělat nic. Naštěstí se Ludvigova laborator vztahuje na nás, takže jsme mohli... Nic si z toho nedělej, Udělali jsme vše, co bylo v našich silách. Teď je to na jiných. Ale ten fávul je uživatelem a ještě k tomu má oj. Tohle vyřešíme jak? Pruce se otočila a zůstala skoprnělá bez dechu. Přímo za ní stál har celý začouzený a lisí jako novorozeně. Nel vyprskla smíchy. Tohle je mezi krulinová moda? Har se usmál. Musel jsem udělat něco, o čem ti povím později. Každopádně ti chci říct, že o toho fávula se dříve či později postará Runanitaru. Tím jsem si jistý. Foro pruce otevřel oči. Prohnul se a zařval bolestí, jak se mu začalo tělo nepřirozeně kroutit, svíjet a stahovat. Viděl obrovské díry ve svém těle, viděl vlastní orgány, ale také viděl, jak vše síla černé léze spravuje. Ano, bude žít. Ale muka, jaká při regeneraci pocitoval, byla nepopsatelná. Pevně se vřel jílet svého runového meče. Doslova cítil, jak od jeho těla odchází smrt, a není zrovna šťastná. V tomhle měl Har naprostou pravdu. On byl jedním z těch, na které smrt nemá nárok. O něj se musí postarat Runanitaru. Proto byla vytvořena. Proto musela být vytvořena.